Obamu. Aha. Takže já se jmenuji Jaroslav Suchý, ten muž, co pohladil, a já se s váma takhle natočím, jako pro... A mě taky hladit. No a protože ne, představte se, že jste ten slavný... A nevím, jestli to není nějaký vtip. Ne, není. To je, to vtip? Je to pravda, je to pravda. Tak řekněte, představte se pro mě jako special, že jste David Svoboda, že jste slavný mistr světa v pětiboji. Takže ahoj Jardo, já jsem David Svoboda, dělám moderní pětiboj, těší mě, že tě poznávám. Já děkuju, jste moc laskavý, hodnej. A ještě mě no takhle s tím ještě spolu ještě jednou natočte, takhle to držte. Tak, ještě jednou to řekněte do kamery. Ještě jednou. No, ještě jednou. Takže nazdar Jardo, já jsem David Svoboda, dělám moderní pětiboj a rád jsem tě tady potkal. Děkuju moc. A ještě si mě vypojte, chtěla jste vypotit, že jo? Tak, a to vypnu.